Včera. Včera se nám narodila malé děťátko. Jako smíří na hlavice jako kuzátko. Malinké je drobulinké a jak cíčí, když hned na jíst nedostane, tak se neutiší. A hvězdičky už vysly, zvánek už has, očka můj, A ta naše děťátka usmula jak koupátka. Všechny naše dětičky usmuly jak těličky. A když budou pěkně spát, my vypustíme. Houky, peke, vesela, poté mamino kola.
Ah. Papa, catch this here.
Tak to byl horácký folklorní soubor Kvíteček.